LAV. Liquid Storm. Tak čau, tady Lukáš z LA Vape a náš host. Nazdar lidi. Kterýho jste viděli v minulém videu, kde jsme si ochutnali třešňový tabáky. My se teď jdeme dobrovolně mučit. Jdeme pro vás ochutnat na vaše vyžádání na skupině jednu konkrétní příchuť od Ionu z řady Shake. Ta příchuť se jmenuje SIGH. Jak se to má číst? Nevím, Psy? SIGH, nevím, to je jedno. Má to být prosím pěkně karamelový bonbon s anýlem, lékořicí a chladivým efektem. Je to nějaký oblíbený chorvatský bonbon. Míchal jsem to včera. No, čmuchni si. Je to prostě pendrek. No, to bude na pendrek. Jak tohle bude chutat ve vapingu, zjistíme za chvilku. Já se to dám do MTLka, do kordíka. No. Ale jako vrací mě to do dětství, ta vůně. Jako opravdu. Čiže jako dítě jsem miloval pendreky. Já je nikdy moc nemusel, takže o to bude větší ňamka. Já je fakt miloval, ale normálně mi to vrací jenom tou vůní, mě to vrací zpátky do dětství. Já jsem zvědavý, jak tam bude cítit ten karamel. Či to má být karamelový bonbon s anýlem a lékořicí. Já počkám na tebe s prvním potahem. Říkáš nejdřív, ať se otráví návštěva, jo? Nedáme se spolu. Ale synu si. Na zdraví. Vejdi a neuškoď. A neuškoď. Vejdi a neuškoď. Pendrek. Je to přesně, co tam píšou. To je úplně bez debat. Ani z lékořice chladivý. Jo. Karamel mi tam trošku chybí, ale ten je asi jako častý, sladký. Na doslazení. Na doslazení. A hodně výrazný. A v puse to nechá, jak když jsem dokousal prostě pendrek. Úplně stejný, naprosto absolutně věrná chuť pendreku. Teď je otázka, jestli to někdo chce vapovat. Já ne. A v délku je to ještě, ještě výrazíš. Ale mě to fakt kope zpátky do dětství. Úplně stejný zážitek, jako když jsem jako dítě miloval no, pendrek. Ano, klasický pendrek. Ale že bych si to já dal do tanku, abych si to vychutnával v průběhu dne, v žádném případě. Já teda ty věřím, že rozhodně ne. No, ani omylem. Ale musím teda říct. Jako kdo má rád pendrek, tak tohle bude milovat. Tak tohle to je prostě... Je to boží. Věrný, je to jo, strašně jo, věrný. Úplně, absolutně dokonalý pendrek prostě. Potom vyfouknutí prostě. Tam to je ještě, fakt jak. Jo, potom dokousání no. A spolikání toho pendreku, no. Nebo do vycucání. Každý jsme ho tenkrát asi dlabali nějakým jiným způsobem. Já jsem ho i vycucával. Slušilo by se ještě teda říct, je to docela sladký. Je to hodně výrazný. Je to strašně lehoučce chladivý, ale jenom tak jako malinko, že to tam lehce někde napatře, lehoučce cítit, že to chladí. Opravdu maličko. Já myslím, že jsme řekli asi všechno. Pro nás to absolutně není. Věrný je to na 100%. Tam není co tomu vytknout. Určitě příchuť povedená, ale prostě pro jiný vapery jsme vědvali. Zas takový hrozný utrpení a peklo to teda nebylo. Čekal jsem, že to bude podstatně horší. Já taky, já jsem se bál, že to bude nějaký prostě chemický. A oni ten Ion to nedělá moc chemicky. A je to prostě klasický pendrek. Je to prostě pendrek, tak. Takže kdybyste chtěli pendrekovou příchuť do vapingu, Shake SIGH, vám bude určitě chutná, pokud máte pendrek. Tak jo, my se rozloučíme, mějte se hezky. Užívejte život a jestli se video líbilo, dejte like, jestli nelíbilo, dejte dislike, odebírejte, sdílejte, mějte se hezky. Čau. Čau.
čusí.